Vítejte přátelé u 7. dílu ze série Going Medieval a dnes na rozdíl od minulého dílu začínáme přesně tam, kde jsme minule skončili. Tedy žádné velké překvapení, jdeme zkrátka pokračovat a pokračujeme ve stavbě tady toho, té pokusné věžičky a z pasti už jsou všechny položené. Vypadá to, že pasti jsou všechny položené, ale proč jsou tyhle vysunuté? Že by je nějaká zvěř prošla nebo něco? Jde to? Jako teoreticky asi by to mělo jít, že jo? Akorát nevidím, jak to, nebo jakože nevidím žádnou změnu, jestli to mám teda zrušit a postavit nové. Aha, počkat. Co s ním jdeš dělat? Ona to normálně zasune zpátky. No tak to je ale nářez, to je docela nářez, hej, to se mi líbí. Jestli ty pasti byly použity a prostě jako pak je někdo jenom zasune zpátky, hej, to je dobré. Řekl bych, že to je dokonce dost dobré. Tak, my bychom tady, jo jasně, pojďme si to zrychlit, ať jako taky něco stihneme dneska. My bychom tady měli být všechno potřebné, přesně tak, už se to tady pálí zase. Naše pivo tam kvasí, to je v pohodě a teď už dodělala to vrchní patro, takže jo, my půjdeme asi rovnou do té stavby, jenom zkontroluje se opravdu všechno tak, jak má být, je sklízí se tu, je to krásné. Měli bychom taky sklidit nějaké ty bobulené, když už můžem počkat. Nemáme vůbec žádné, pokud se nepletu, takže hej, pojďte to sklidit, když už to máme doma. A nějaké houby taky vlastně, proč ne? Tady tyhle věci si nepěstujeme, aby měli, víte co, nějakou pestřejší stravu. Nejedli pořád jen to samé a tak. Počkat, to už tady není žádné stardy. Takže, že bychom fakt začali ničit i stardy, ale aspoň uvnitř musíme mít, ne, nějaké filmsy, nebo jak to je. To mi neříkej, že se tady nenajdou žádné filmsy. OK, je toho víc good, než jsem si myslel, to znamená, my dáme pálit i ty stardy, protože jsme to ještě ani neuklidili plně. Já bych to potřeboval aspoň uklidit, takže jo, rozhodně, necháme si radši jenom ty good a všechno ostatní poklidíme, navíc to bude železo a železo potřebujeme, takže jako hej, vesměs absolutně v pohodě. No ale nevím, jestli tady ta dřevěná stavba obstojí proti těm trebučetům, pokud opět se objeví, což oni se určitě jednou zase objeví, že jo. A tentokrát se možná budou i hýbat, třeba je opravdu zastavilo to, že máme zde tu hranici, ale mně přijde, že to je velice kousek od budovy, že by fakt jako útočili, ne? Bocať. No ale uvidíme, je možné, že právě ta bližší stavba je třeba donutí přijít a odstřelovat. A no, to by ta dřevěná stavba určitě nevydržela, to znamená, a podíváme se na to a možná to zkusíme přestavit pak do, já nevím, nějaké kamene. My teda asi nemáme moc kamene. Z čeho to jde stavět? Jde to i z železa? Ne, nejde no. Jako, to by bylo možná pohodlnější totiž. Limestone je nejlepší, ale tak jako nějaký kámen tady je, takže možná bychom měli zadat vykopávat pořádně ve velkém. A všechny tyhle věže udělat opravdu kamenné. Teď už zase podzim, nejde to nějaké rychle? Ano, stack up supplies, o tom žádná. My máme hrozně málo jídla, ale jakože fakt festovně málo jídla, nevím proč. Možná je to i tím, že jsme nebyli lovit, jakože takhle, zpracovaného. My máme spoustu, jako fůru jídla normálního, ale zpracovaného máme minimum. Jak to, že na tom nikdo nedělá? Lily, co tam teď máš za joby? Jediný, co by to mělo přebít, je tent, tak proč nevaříme? Aha, počkej, já jsem tady zadal ale jenom tyhle jídla. A čeho jsme měli nedostatek teda? Že to teď udělala až po takové době. Jako to je dobré jídlo, jo, to je v pohodě, ale nějak se mi nelíbí, že jim to trvá tak dlouho. Protože konec konců clothing fabric bychom měli mít, pokud je to ten linen. Ano, aspoň by mělo. No, tak zkrátka postavíme zase ty udírny a budeme to vyvažovat i tím, anebo prostě postavíme další linku, kde budeme dělat jiné jídlo, což by asi nebylo úplně od věci. A taky bychom asi zase měli lovit. Tady ta chuděra třeba se osud nemůže dostat, tak jí pojďme pomoct, ona už úplně zmatkaří, chce domů za ostatními. Ulovit, prosím. Tady ty vlky by to chtěl ulovit, ale to bychom měli jít asi ve větším. Hele, tady je další taková chuděra. Vypadá to, že k nám přišel opět někdo, kdo není pronásledován, někdo, o koho nebudeme bojovat. A zase je to ten dobrák, tak snad neumře. Zase je to takový ten prostě, co jenom hledá domov. Marksman. Construction má velké, nemá velké talenty, jako vůbec nemá talenty, jo.
A my bychom asi potřebovali i někoho na melee, ale jako kdo jsem já, abych řekl ne, že? A hádám, že budeme potřebovat opravdu každou ruku, takže i když oni na nás kvůli tomu půjdou větší nájezdy, že jo? Pokud se nepletu. No hele, pojď za náma. Hele, Elkonovic pivo bude brzo hotové. Je to tak, je to tady, je to doma. Máme alkohol. Jestli tohle není neuvěřitelné, tak už nevím co. Jak se to stalo, jak se to konečně povedlo. A vypadá to, že i zde budeme muset trošku rozšířit stockpile, co? Nějak nám to nestačí, nebo co? Teď je otázka, když tady dám ty schodiště, jo, tak oni budou moct jít přímo z toho, ale bude to vypadat tak jako blbě, možná to rozšířím o jedna. Can't be reached? No, to se brzo spraví. To je v pohodě. I tohle se brzo splaví, to je taky v pohodě, akorát, jo, vypadá to. Jako chodit potom můžou, ne, že ne. Ale vypadá to, že aby to vypadalo, tak to rozšíříme aspoň ještě semka. Tak a tohle by měla být naše věžička. Ještě se dodělají teda ty schody. A mám pocit, že tady máme ještě nějakou obranu. A taky asi jako už je to rok, co nás nechali. Já hádám, že velice brzo začnou chodit lučišníci, takže nahoře bychom měli udělat takové ty obrané záterasy, že jo? Ježiš, kde to je? Jsem to úplně někde minul. Zde, pokud se nepletu. Tak a tohle budeme asi opakovat víceméně u každého, tady nevím, jak to úplně bude. A hádám, že nejdřív postavíme jednu věžičku ke každé. Můžeme to nějak skopírovat? By bylo docela fajné. Kopio? Počkej, a když... Ne, to je asi jenom na tu jednu věc, tak to je škoda. Jo, je to tak. No hele, tak to budeme muset udělat znovu, to je jako v pohodě. Cca 7 polí by to mělo být, jo? Základní věže jsou téměř dostavěny a já si myslím, že to vypadá víc než dobře. Ve chvíli, kdy to bude na obou stranách, to bude vypadat fakt jako solidně. Jediné místo, které bych změnil, je tohle. A tady bych asi prostě vykácel pak ten les a les posunul jinam. A tady to trošku rozšířil, abychom tady neměli tak... Nebo takhle, záleží, jak moc dobře se přesto chodí, jak moc dobře se přesto střílí, pokud se přesto dá chodit. Tohle je vyloženě slabé místo, které jsme neměli dovolit, ale jako rozšířit tu bejsku ještě o tolik víc jsem úplně nechtěl, to znamená tohle lesu se budeme muset zbavit a budeme ho muset zkrátka posunout. Navíc ten les vypadá, že už je, ano, hotový. Takže vůbec nebude vadit to vykácet a zadat to někde prostě dál, kde nás to nebude trápit. Pak i tu bránu budeme moc posunout a budeme to moc udělat všude, jak to máme vlastně i jinde. Co bychom ještě mohli změnit, je udělat fakt dvojí ten zákop, abychom se přesvědčili, že jen tak přesto nikdo neprojde. Já teda nevím, možná stačí jeden, ale dvojí by byl asi o něco lepší. A zde můžeme opravdu dostavět zdi, jakmile dostavíme druhé fortky z těch druhých stran brán. Už nemáte co dělat? Hele, já si myslím, že to... Není až takový problém, my máme docela dost věcí, co dělat, ne? Můžeme teoreticky začít kácet ten les, když dřeva máme, myslím, tak my budeme dřeva ještě hodně potřebovat, ukáž. A prořídlo nám, hej, tak to je úplně skvělé, pojďte to teda vykácet. Normálně to takhle všechno označíme a bude se kácet jak šílený. Tohle by měla být fakt jako kopa stromů a jak říkám, my teď ještě budeme docela dost stromů potřebovat, takže to vlastně ve výsledku ničemu nevadí, to nám jenom pomůže. A můžeme začít vlastně stavbu těch druhých stran. Akorát bych nechtěl, abyste to znovu sázeli, kruciš. Když dám takhle jako, ne, tak zruším vlastně jenom to kácení, jasně. A tohle, když zruším, nezničím si ten les, ne? Dobré, zmizelo to jenom. Paráda. Tak, to je skvělé. A už mají zase všichni co dělat, není to krása? Navíc by měli být spokojení, ukáž. Máme totiž ale. Chili, Thirsty? Počkej, ne, teď. To nevydrželo ani tak dlouho, nekecej. Tak možná budu muset udělat víc stanic, aby byli spokojení, OK. Když my to asi vážně takhle zprůchodníme, ty brány prostě spojíme tím. Takže budou průchozí, ne? Bude to k něčemu dobré, no, budou se moc dostat z jedné strany na druhou. Akorát tady to vyřešíme někdy později, no. S čímž ale asi uděláme zdi tady, ať to nevypadá tak jako, že to k sobě nepatří. Nebo na ně budeme prostě házet kameny, pak tady postavíme něco, co spadne a zhodí to na ně kameny.
No, přátelé, asi takhle by to mohlo teoreticky vypadat. Já myslím, že to fakt vypadá skvěle. A rovnou, vzhledem k tomu, že jako tady někteří už nemají pomalu co dělat, i když myslím, že teď jsme zadali víc než dost práce, uděláme ten obranný val, ale to bude stát zatraceně hodně dřeva, takže úplně si nejsem jistý, jestli... A tak kacíme les, kacíme celý les, to by mohlo vyjít. A teď už to konečně bude i nějak vypadat, tyjo. I když tady máme zrovna suroviny, které by to chtělo nejdřív vydobít, ale tak s tím se, když tak, no, popereme později. Kuš, já jsem to udělal tak blízko. Mi neříkej, že budeme muset ty hranice ještě jednou předělat. Vypadá to tak, krucí písek a tohle taky, dobře. Jak jsme na tom s tím jídlem? Ro, jídla máme fakt mnoho, extrémně mnoho. Já udělám něco úplně jiného, než jsem chtěl původně a vykopeme to takto. O kus dál a hold si tady uděláme normálně stavbu dole, nebo něco. Což znamená, že máme zase několik druhů práce, každý by měl být spokojený s tím, co může dělat. Ty kráso, jako staví se to brutálně. A já už můžu zase, koukám, zadávat na novo. Někdo už měl trošku problémy se zimou, já bych jim měl zase změnit oblečení. A taky vlastně, než ta zima přijde, tak dodělat nejspíš nějaké zimní oblečení. To znamená, na to se rovnou vrhnu, ať to zase nějak jako nepodcením, stejně jak minule. Jak jsou na tom naše zásoby dřeva? Pořád cca stejně, kácíme dobře evidentně. A tahle strana je na tom jak? To ještě chvíli potrvá, přece jenom to kopání není také lehké, obzvlášť když tam byly nějaké pevné hroudy. Ale došlo mi, že jsem se vůbec nepodíval na toho našeho nového cápka. Tedy na staty ano, ale na tyhle staty ne. Tak ten není moc dobrý. Nebo rozhodně by to nebyl dobrý bojovník zblízka, protože ten nechce dostat zranění, špatně se léčí, hrozně špatně to snáší. Ještě má mimo oko, ježiš, tak ten toho schytal. A prostě rychleji, hej, proč ne? Aspoň něco, nestrácí tolik času s jídlem a to je asi tak celé, co se o našem novém Beldrickovi dá říct. Jinak teda je to docela bída. V researchi jsme dosáhli na nový research, trošku jsem pozastavil tady ty zbraně a tak dál. Protože jsme zjistili, že forčka nebo spíš smelting může vlastně smeltit tady ty všechny možné věci. Já myslel, že to bude jenom přes tyhle stanice. Takže se vrhneme do nového researche. Hádám, že na to sice budeme potřebovat úplně novou budovu zase, nebo ne budovu, ale stanici. A ta potřebuje 5 mechanical components, které nevím úplně jestli mám. Máme přesně 5, ty máme od začátku, OK. Vypadá to, že Morphus už dělá jenom dobré kousky. Good, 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 good. Tak musíme tady už někoho obléct. Tu slečnu, co jsme dostali minule, Rikeld, tak ta trpí teď, asi má nějaké ty summer clothes a už jí není fakt dobře. Takže půjdeme pro nový kousek zimního oblečení a jako vypadá to, že Morphus už se s tím docela dobře rozjel. Morphusy, jak si na tom? Tailoring 21, no teda. Tak to je v pohodě, on má vlastně hodně talentů, jo, taky všestranej. Lily má kulinářství na 50, to je pokud se nepletu maximum, ne? Což bychom ti měli začít trénovat v něčem jiném, tyjo. Ale když už tady máme zase ty udírny, roste nám jídlo? Nejsem si jistý, máme to cca pořád stejný, mám pocit, ne? O, tak teď toho naskákalo hodně. Tak byla to, myslím, první várka toho uzeného masa, to znamená, že teď to možná opravdu půjde o něco rychleji. Což by bylo dobré, ale říkám, nestrachu se tolik, máme hrozně moc syrových zásob. To znamená, stačí začít produkovat jiné jídla, jinou, dát tam třeba ohniště navíc a myslím si, že naše potřeby uspokojíme víc než dostatečně. No a zde se postaví náš poslední zub v obraně, kvůli kterému jsem to tu musel trošku překopat, abychom nemuseli měnit to asi trošku složitěji. A budeme mít všecko hotové. Budeme mít kompletní palisádu. Jo, oni pořád ještě nevyklidili tohle, ježiš, to budu muset dát ručně prioritizovat, nebo co? Dobře, tak 2 zuby, evidentně, ale jinak to vypadá opravdu, sakryš, 3 zuby? Co je tohle? A jo, dřív to je to samé, ne? 2, stále jsme na 2 zubech, to je v pohodě, to je ještě součástí toho. A budeme mít opravdu kompletní palisádu i s malými věžemi na obranu, které jsou obrněné, myslím, že na jedné mi to ještě chybělo, přesně tak. To ještě nebylo dostavěné plně, což hned v rychlosti napravíme.
No a musím říct, že to nevypadá vůbec špatně. A vypadá to, že to budeme rovnou testovat, ne? Fanatical. Jo, bohužel ano, jdeme do boje, ještě to teda nemáme úplně připravené, ale myslím si, že aspoň budeme schopni otestovat, jak to vyjde. Já doufám, že nemají ty oblehací stroje, ale tak pokud budou mít oblehací stroje, tak zase uvidíme, jak to bude pokračovat. Mělo by jich být 11, což teda... OK. Nevypadá to, že by měli oblehací stroje. Už mají nějaký luky. Ani na luky to nevypadá, takže se cítím docela bezpečně, když ten meč vypadá fakt jako extrémně kvalitně, jo. A teď je otázka, kudy oni půjdou, ale... V tom jsme měli úplně krásný ten jeden bod. Jeden bod obrany byl zcela jasný. To, že toho teď máme trošičku víc, jako asi by měli jít semka, je to nejkratší cesta, ale možná se rozhodnout i tady má, těžko říct. Tak všechny svoláme. Jo, já jsem ti zapomněl dát ten luk. Jediný Beldrick nebyl povolán do zbraně, protože si musí tu zbraň teprve vzít. A ty ses nějak zasekla, ne holka, ty máš jako taky pochodovat. Aha, ono se jich víc zaseklo, no tak to je příjemné. OK. A jejich zaseknutí maličko nepříjemné, musím říct, ale tak možná jsem jich měl prostě moc poslaných na jedno místo, nevím, možná bych to měl dělat po menších částkách. Skutečně je jich 11, doufám, že půjdou z téhle strany, protože trošku jako je synchronizovat byl maličko problém. A jo, oni můžou až k tomu, OK. Víš co, buď tady, protože oni nemají zatím žádné luky ještě stále. Dost jich má štíty, ale tohle by mělo být fakt jako v pohodě, podle mě, ne? Špagetka a Gosiri skončili vedle sebe, ani jsem to nějak jako neplánoval. Máme dostatečnou výhodu z výšky, mělo by to rozhodně pomoct. A zatím to jako nevypadá, že by to vyloženě pomohlo, ale past sklapla. Oni tak nějak jako úplně neví, co mají dělat, protože tady není co víc ničit, ale... Trap misfire? Tak to nemám radost. Hej, kolik těch trapek to přešlo? Tenhle přežil opravdu hodně trapek. Ale tak jsou to hold slabé. Možná jich budeme muset udělat jako mnohem víc, no. Zapte ho. Je pravda, že jako jich se víc moc nevleze k té bráně, že jo? Takže tohle je víc než dobrá taktika, bych řekl, ale potřebujeme větší damage. Máme hrozně slabý damage. Jako ve chvíli, kdy to zafokusujeme, tak dobrý. Pojď, zničte toho Gregora. On má štít, jako jo, to chápu, že trvá trošičku déle. Pěkně s těma pastma, ale jakože není to tak dobré. Nicméně nějakou práci to udělalo. Tak ještě Martin. Víte co? Tak pojďte nejdřív do tady toho. Ta brána ještě vydrží. Teď do tohohle. Já nechci, aby někdo přežil, jo? Takže... Ano, ten už kulhá taky. Tak můžete je dorazit. Přesně tak, jak jsem to věděl, že jakmile dorazíme dalšího, tak budou ustupovat. Ale neměli by být schopni přežít. Tak jako když všichni nemyslou teda, jo? Co to bylo za výstřel, ty jo? Hej, ty kráso. Přátelé, musíme zapracovat. Musíme hrozně zapracovat na té lukostřelbě, jako ty kráso, to bylo špatné. Ale dobrý, jako důležité je, že obrana vyzkoušena a minimálně proti normálním cápkům, i když teda dobře, proti těžko ozbrojeným cápkům, ale bez trebučetů nebo něčeho takového, to fungovalo fakt jako dobře. Jako hodně dobře. Jediný, co dodělám, je, ale to až potom, až to pouklízí, že to fakt propojíme a budou moct střílet z celého vrchu a oni je rovnou jdou pálit. Nice. Paráda. Konečně po boji nemusím prostě zadávat celou novou stavbu. Konečně jedou pálit sami, automaticky, nemusíme na nic čekat a o mrtvy už prostě se starají sami. Hej, oni se tady probagovali docela solidně, no, než bych se divil, vlastně oni neměli kam padat, že? No ale ne, že by nemohli kam padat, ale potřebujeme opravit hlavně tu bránu, jo, děcka. Paráda, on jde zapálit i toho posledního, takže 5 hranic opravdu hoří ještě před spaním. Což znamená, že ráno nejspíš budeme moct dát další pálit a to bude vlastně poslední várka. Ne, jeden nám bude chybět, že jo. Asi budeme muset dodělat hranice, pokud budou chodit, aby to bylo vždycky aspoň na dvakrát hotové. A nemuseli jsme se s tím dál starat a stresovat. No, tak já jsem nesmírně potěšen. Nejen, že jsme dostavili naši obranu do dalšího útoku, ale rovnou jsme si to odzkoušeli a bylo to opravdu víc než dobré. To, co nám fakt chybí, jsou ty
To damage, ty luky, musíme udělat lepší luky, myslím, že spousta z nich má zastaralé slabé luky, no dobře, tady je zrovna dobrý Stardy, to můžeme určitě vyměnit, dobrý, hej, tak to není tak špatný, Morphus má Filmsy, ano, tady je další takový, třetí, takže máme co, dva Stardy a tři ty úplně křehké, navíc pokud se nepletu, bychom už některým z nich, minimálně Dangerovi, měli dát ten velký luk. Nevím, jaký je tam přesně rozdíl, ale doufám, že velký, protože to damage, co jsme teď předváděli, nebylo úplně dobré. Můžeme se podívat podle toho DPS 4,7, kde máme ještě nějaký. A tady je 2,2. Range to má stejný, což je škoda. Jo, ano, je to zde low armor and shield damage. To znamená, že opravdu ty slabé luky, nebo ty ne slabé, ale krátké luky, mají problémy se štíty a zbrojí. Ale i ty dlouhé, sakryš. Možná budeme potřebovat udělat kuše proti zbrojím. Co? Crossbow. That can pierce chainmail. Takže ano, asi tady budou crossbow na to, abychom útočili proti přesně takovýmhle obrněncům. A v tom případě to unlockneme a pak bychom asi měli jít rovnou i do té druhé, ale ta stojí už moc researche, jasně, i toho nového. Akorát nám dochází místo na knížky prostě. Golden Age. Jak jakože dominujeme celému regionu? A cestovatelé, nebo spíš poustevníci, nebo jak? Putují velkou dálku, aby mohli být toho svědkem. Nevím, jestli je to dobré nebo špatné. Já bych řekl, že je to možná spíš špatné, ne? Že po nás půjdou ještě větší útoky a tak. Kde to máme? A jak to zajišťujeme tady tu influence? Region influence 100%. To je jako na tom našem místě, nebo prostě v tady téhle oblasti? Tohle jsou enemy settlement, friendly settlement, hej, já jsem nevěděl, že tady jsou nějaké friendly settlement. Můžeme s tím něco v téhle části hry dělat? Já mám pocit, že ne, že jo, že to teprve všechno přijde, že to jenom nám ukazují. Okej, nevypadá to opravdu, že bychom tady mohli s něčím interagovat, posouvat, jakkoliv se dívat, dobře. Hádám, že to všechno teprve přijde. Tak a zde to všechno povolíme, aby z toho mohli zase udělat ocel a tak dál, ježiš, to je mlha toto. A vypadá to not enough resources, to mi fakt nevadí. Že to bylo všechno, že jo? To bylo poslední tělo, co jsme pálili. Takže máme i uklizeno, skvěle. Dveře jsou opravené. A já v tom případě můžu začít zase zadávat tu výrobu, nebo spíš tu stavbu toho, co jsem chtěl. Budeme pokračovat. Dokončíme tuhle fortku a tímto pro dnešek bohužel ukončíme. Jídlo nám opravdu krásně rostlo. Už nám vyrostlo na 464, to znamená na zimu si myslím není problém s tímhle systémem, ještě máme spoustu syrového, můžeme tady konec konců ještě pořád něco ulovit, což bychom měli i zadat, protože Danger určitě bude rád, že bude moct trošku trénovat. Je zde zima, což není příjemné, ale naštěstí oblečení máme nějaké vytvořené, snad to bude stačit, snad to bude dobré. Fortka se ještě dodělává, takže tento den ještě budeme potřebovat, ale někomu budeme muset zadat, aby to tady vysekali, nebo spíš sebrali, protože evidentně to nepostaví, dokud to tam je, ale nikdo se o to nechce postarat. Tak tohle uděláme ručně. Tak, teď už to tam můžou postavit. Je ještě někde takové nějaké malé místečko, kde nechcou stavět? Mám pocit, že ne, že to už je všechno. A housenka kobylka šla kácet, což podle mě znamená, že je dostavěno. A je to tak, skutečně je. Přátelé, naše fortka je prozatím hotová, ještě to určitě budu chtít zlepšovat. Komu je zima? Lily, co máš za oblečení? Stardy leather winter clothes, to by mělo být dobré, ne docela. Do minus 18, kolik je venku? Minus 17, hej, tak co je? Ještě máš jeden stupeň. No, každopádně nic lepšího ti asi neobleču. Hele, ale tady je minus 20. Fine leather winter, a to neumíme vůbec dělat, že? I když jsou tu ty good a ty jsou do minus 19. Počkej. To tady někdo odložil? Nebo to udělal? Já myslel, že my neumíme leather, ne? Tady je Jo tak, my si ještě můžeme vybírat z čeho, jo? Nebo chápu to správně? Teď si úplně nejsem jistý. No tak si to pojď obléct, rozhodně. Maličko ti to pomůže, tak třeba to bude dostatečné. A Morphusy, ty toho asi budeš muset dělat ještě víc, teda co se oblečení týče.
Já už jsem mu dával i nějaké dismantlout, trošku jsem mu změnil nastavení, aby toho mohl určitě rozebrat více. Tak, předělal jsem i knížky, v tom případě my to tady můžeme zrušit a pokusit se udělat novou stavbu, ale ona se možná i tak nikam nevleze, co? Tady se vleze, snad. Což jako přišli jsme o skladovací prostor a nevím, jestli ho tam máme dostatek. Jako, vypadá to, že ani ne. Ano, budeme muset zrušit tady tu blbůstku. Nečekal jsem, že to bude dělat zrovna Danger, ale díky Dangere. A teď to tam můžeme postavit. Ano, vleze se. Bude to tady tak trochu naňahněné. Je, tady jsme nechali knížku. Ne, už to odnesl. Jo, to zrovna udělal. V tom případě my tady můžeme vrátit takový menší skladový prostor pro ty knihy, ale moc z toho nebude. Aj. Tak, no jo, zrovna ještě tam budeme muset vrátit to topení, že jo, které jsme teď rozebrali. Jinak mi tam bez tak nebude ani chtít zkoumat. Jde to udělat jako nějak celkově, rožnout úplně všechny ty ohniště? Nebo musíme fakt takhle po jednom? Protože po jednom je to docela otravné, ještě když se překlikneme někam jinam a podobně. Kolik máme uvnitř? -6,6, dobře. Kde je náš steward? Ty holka, já vím, že už spíš, ale potřebuju tvé služby. Teď si můžeš jít lehnout. Počkej, proč jsi šla něco dělat? Jo, ona se šla ještě najíst, ona z toho dostala hlad. No dobře, a najednou máme kolik uvnitř? 7 stupňů, není to moc, ale je to lepší než -6 stupňů a ještě to klesá trošku, dobře. A takže mám docela radost z toho, že jsem ji probudil. Já myslím, že i ona je radší, že jsem ji probudil, protože zrovna ona byla první, kdo už si v podzimu stěžoval na zimu. Tak, research table máme zadaný dělat, abych na to příště nezapomněl, stejně tak jako rožnou všechny tady ty ohřívadla. Celé by to mělo být zadané a tímto to tedy pro dnešek opravdu ukončíme. Já jsem z dnešního progresu opravdu extrémně spokojený, jako on ten progres víceméně je vždycky stejný, jenom jak se dělají věci, které dlouho trvají, tak to třeba není tak vidět. Ale to, že jsme udělali tuhle obří fortku víceméně za jeden den, to je šílené. Tady ten progres byl skutečně hodně vidět. Já vám pro teď tedy děkuji za pozornost, přeji vám krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme zase u dalšího videa.